Astronomicky je jaro skutečně v plném proudu a snad k tomu za chvíli přibydou i ty opravdové jarní teploty. S rozkvétáním přírody se ale pojí i další rizikové období. Naplno se totiž rozjedou alergie. Další zdravotní téma, které může letos opět stát ve stínu koronaviru, ale nemělo by. O alergiích si teď proto budeme povídat se zakladatelem České pilové informační služby Ondřejem Rybníčkem. Dobré ráno vám přeji. Dobrý den. Pane docente, jak poznám, že trpím alergií, kromě těch tradičních příznaků, jako je třeba kýchání nebo rýma? No tak pokud myslíte takovéto alergie, které se projevují těmito příznaky, tak to nepoznáte při prvním propuknutí, ale až potom podle toho, že se to pravidelně třeba opakuje v každý rok ve stejnou dobu. Já jsem taky zmiňovala to období jara, rozkvétání přírody, kdy propukají právě i pilové alergie. Tak kolik procent lidí jimi trpí? Nedá se to přesně říct, protože řada lidí vůbec není někde evidovaná, ale dá se tak odhadnout, že někde mezi 10 a 20% populace je postižených pilovou alergií. A na co nejčastěji z těch stromů a rostlin býváme v tomto období alergičtí? Co nás dokáže nejvíc potrápit? V tomto období jsou to opravdu stromy a jsou to stromy břízovité. To znamená především ta bříza, která v současné době kvete, ale je držena na úzdě chladným počasím. Vlastně sezóna začíná lískou a olší, což patří rovněž k břízovitým. A potom léto je typické květem trav a podzim květem plevelu. Jedna praktická otázka, která se ale objevuje poměrně pravidelně. Dá se proti příznakům alergie využít i rouška, respirátor, které jsou nutnou součástí našeho šatníku? Ne proti příznakům alergie, ale proti tomu, aby se pilová zrna dostávala do dýchacích cest, to určitě ano, protože pilová zrna jsou o několik řádů větší, než jsou viry, které má ta rouška zachytávat. A jaké další alergie, kromě těch pilových, o kterých mluvíme, jsou v Česku nejběžnější a jaké jsou v poslední době možná na vzestupu, jestli se to tak dá říct? No tady z těch inhalačních je poměrně častá alergie na roztoče domácího prachu. To je vlastně celoroční problém, protože s roztočí bydlíme, máme je v postelích. A na vzestupu v poslední době snad alergie na potraviny u malých dětí, především na bílkoviny kravského mléka. A u toho bych se ráda zdržela, protože těch případů skutečně přibývá. Čím si to vysvětlujete? Je lidský organismus méně odolný vůči určitým potravinám? Čím to je? To není otázka odolnosti. Alergie je naopak přestřelená reakce na něco, co běžně nevadí. Těch vysvětlení je celá řada. Z nich žádné není jednoznačně prokázané jako hlavní příčina. Takže je to sedavý způsob života, celý vlastně ten západní styl života, kdy trávíme většinu času uvnitř budov a vlastně žijeme nadměrně hygienicky, takže ten náš imunitní systém nemá takovou potřebu bojovat s okolním prostředím, které by ho ohrožovalo a v podstatě se tak nějak vrhá sám na sebe. A v tomto ohledu po té praktické stránce, dá se tedy rozvoj alergie v dětství nebo i v průběhu života nějak zabránit? Neumíme to. Takže nějaká prevence, jakož to známe třeba u jiných onemocnění, v tomto případě tedy není možná? Prevence taková, která by u člověka, který je vrozeně predisponován k tomu, aby se stal alergikem, se zkouší při různých alergiích, se zkoušejí různé přístupy, ale zabránit tomu neumíme. Prosím, ještě poslední otázka. Jakým způsobem se má tedy správně alergie diagnostikovat a v jakých situacích by měl člověk skutečně vyhledat pomoc odborníka? To je otázka, která není pro posluchače. To je otázka ryze odborná, jak se alergie diagnostikuje. Stejně tak, koho poslat k alergologovi, je otázka pro praktického lékaře. Tak my vám děkujeme za informace. Samozřejmě více jich může dohledat člověk, třeba taky na internetu. Díky moc. Tolik docent Ondřej Rybníček, zakladatel České pilové informační služby.